Ziki, Plzeň, další těžký soupeř, aktuálně třetí tým tabulky. A jak jste se připravovali na ně? Tak připravovali jsme se dost, hlavně nepodcenit. Nemáme vůbec na to právo a hrát od začátku celých 60 minut, to si myslím, že je náš cíl. Vím, že jste se v poslední době zaměřovali na blokování střel. Je teďko něco, co jste trénovali jakoby navíc? Tak měli jsme tam pár cvičení, ale jako je to důležitý hodně tady, to z toho se dá jet do protiútoku, do rychlého, nějaké přečíslení, takže tady na tom si musíme zakládat. Teď je asi dobrá nálada po dvou výhrách, budete na tom nějak stavět to, že máte teď dobrou náladu, dobrý rozpoložení? Tak nějak na tom stavět, to si nemyslím, protože musíme hrát s každým, jako kdyby se prostě o tři body, to začíná se za stavu 0-0, může to skončit jakkoliv.